co? Ne. Pojď, on to přistál. Pojď, jedu dál. Ne! Já taky. Ne, Nextore. Ne. No jsi. Tak samozřejmě vsadím si na sebe litra. Jo. Takže targetujte Nika teď už fakt. Tak jo. Zdarci lidi, já si tomu novou hra a dneska tady nejsem sám, ale jsem tady společně s Mightem, Notem a Nikem. Ahoj kluci. Ahoj. Čau, čau, čau. Jsme tady s Mightem. A taky slyšel nějak divně. Já už se jdu respawnout. Jinak dámy a pánové, máme tady face to face, jo. Ano, zrovna jsem to říkal. Ale docela dost mi to jako připadá divné, To je divné. Mám slipstream. Víš, kde jste se někde ztratili, kde jste? Ne, fejku, mám slipstream. Ty jsi úplnej. Dobrý. Tak pořádně tomu dám. Kdo se tam roztočil? Not. Hello. Sakra, urval jsem si něco. Už se točí. Ale fake druhej, jo. Niko, tak čau. Paši, čus. Tak čau, Niko. Papa. Já jsem se málem roztočil tady. Kámo, teď jsem měl docela dost namáleno. Yes. Tak bude sleep streamovat. Ne. Co? Ne. Já jsem spadl. To má divný hitboxy. Oh god. Man. Ne zase, kdo to zase je? Koho tu vidím? Rocket Voltiky. Ne, já jsem taky spadnul. Aha, no, proč mě jako pojedeš znova, jo? Niko, nějaký to dneska nejde. No vlastně. Tak víš co, ještě se musím rozehrát. Čekajte, já jsem druhej, co se stalo? Kdo tady letí? Já jsem spadl z prvního místa na třetí, no ale... Dobrý, no. O, ne, dobrý. Sakra, ne, dáme dohodu. Kamo. Stane, fejku, stane. O, ramp auto, let's go. Jo. Dělej, vemlíka, dělej. Ne. Dělej, fejku. Vy jste to vzali nějak vážně, to šikanování. Ale Nika! Počkej, já to landnu. Ty jo, já jsem to landnu. Pojď, Majne. Pojď. Kámo, já tam docovu. Já se tam nevejdu, kámo. Já jsem to viděl. No, tady letí. Fejku. Yes. Spadlos? Yes, spadlos, zhodil jsem ho. Zhodil? Ty jsi ho zhodil, let's go. Škoda, že není GTAčko. No, čo, Mainexore? Ne. Čo, Mainexore, no? Oh, no, kámo. Tady je. Já jsem ho schodil. Tady je takový... Nextore. Ne. Ne, já jsem ho nedostal. Kámo, žiju, ty vole, já jsem to přežil. Nevím jak, ale přežil jsem to. Ty jsi spadl, Majne? Já jsem to přežil, nevím jak, ale točil jsem se jak blázen. Fejku, možná bys měl počkat, on má ramp up, to se mi nelíbí. Na co jste čekat? Já jako nemusím čekat. Proč čekáte? Nečekejte. O, ne, tady to fakt není dobrý auto. Kamo. Tady to fakt dobrý auto není fake. Já jsem se vytočil hned při tom, co jsem vyjel. Že jakoby... Někdo letí. No bacha. Chodit, ale byl jsem. Ne. Tak čo, Nextore. O, čo. O, ne. Jsi radši? No jo. Mě jakožto posledního to ještě nemusí trápit. Fejku. Se bojím fejku. Pojeď! Yes. Nice. Jedu. Ne, ty jdeš proti. To je Niko tady. Jinak chceš nějak nakrát. To je Niko, a? Yes. A je dole. Já jsi šupanej. Hello. Čus. Tak čo? Dobrý, jedu žiju. Ne. Já taky. Já to. Fejkne. Jo. Čau fejku, jak se máš? Neříkal jsi, že uslyšíme jenom klikání klávesnice? Ne, Niko, ne, ne. Ne, letím. Kamo, nemá nikdo rampu, jak jsi doletěl. Ne, Nextore. Počkej, já jsem, jo, shodil jsem ho. Ne, spadl jsem taky. Kamo, někdo letěl do vesmíru. Nic, jo, letěl jsem, no. Cože? Mě přeletěl. Zase tady ten nosorožec. Kámo, měl jsi na mě ne... O třetí? Kámo, taky jako co ne, to bylo? Ne, já jsem...
Já ho musím schodit, já musím schodit. Letěl jsem. Schodil jsem ho? Já jsem to ustál. Fakt? Ne, no ten, ne, ne, jo. Díky. Jsem Niko, pojď sem Niko. Počkej, ne, já jsem se nedostal. Ne, já jsem se dostal sám, já jsem se dostal sám. A já mám Zenport. Cože máš? Zenport. Pojď se, Majnik, sorry, chytně. Tak nic, ty vedu. Ne! Já jsem ho prostě podjel. Přeskočím ho. Yes. Já jsem ho přeskočil, nevím, jestli to tam. A já spadnu. Je tady někdo? Není tady někdo? Zkusím. Yes, kámo, dobrý. Ne, Niko se spadl a já tady proti němu už jedu už po desátý. Majnik taky spadl, Majnik taky spadl. Jasný, my se prostě tady nemůžem dostat, my se na zájem schazuju. Jasný, vždycky to je jenom tak. Zase tady ten nosorožec starý. Vy jste to přežili? Já ti říkám, že ty neprojedeš. Kámo, kolik a ty už to je? Já nevím. Kámo? Ty jste šupele! Dobře. Jsem takový, no. Fejkuju. Kámo, teď budu nejvíc šikanovat. Ne, on to... No, to co jsi dělal? On to projel fake. Fake to projel, já jsem tam chtěl zablokovat. Jsem měl přímo smrt před mýma očima. Ne, jinak, sorry, já se zase potom podjedu. O, ne, já... Yes, landnul jsem to. Auto má na prst jako řízení, jo? O, ne. Yes. Já jsem se prostě otočil. Kdo za nama jde? Co má fake? Nebo fake nemá... O, ne. Jinak, hoši, kolik tým jste checkpointu? Já jsem někde daleko. 6. 8. Yes. Rampa. A je, je. O, o. O. A, přistal. Dík. Dík fejku, já jsem to přistal. Dobrý, já jsem žiju, ještě žiju. Co tam máte dále? Hoši, pojďte, hoši, pojďte. Hoši, pojďte, nebojte se. Tak. Okej. Pojď. Ne, já jsem zase mám tady tu blbost. Ne, já musím to pryč. Jo, jděte tam fejku. To je dobrý nápad. Fejku? No. Ale co to je za auto? No, kde jsem pís. Já to zatroubím, já to zatroubím. Já mám lepší klakson. Ne, a já troubím, jsi v cestě. Ne. Ne, ne, ne! Niko, zachraň nás. Já jsem úplně viděl, jak se bagnu. Já jsem právě taky spadl. Niko, taky. Niko, co máš? Auto. Oh, jo. Sorry, auto, no. Auto se jmenuje Rebla. No, fejku, to si. Rebel. Ne. No, nice. Tak jsem si to taky trošku užil tady, že jo? Ne, škoda. Tati, oni pokud... šikanují. A pojď sem. Hej, pokud projedu tohle na poprvé. Dobrý. To se nedostal, tati. To neprojedu, auto. Dobrý. Vaši pohoda, co děláte, já, když tak snažíte. Dostanu. Ale kdo tady má autobus? No to je. Ne. Doletí z té mapy. Ty máš rampu? Klidně. Autobusy. Kam? Nedu čekat. Kámo, ty jsi mě schodil. Yes. To mě mrzí. Jo, to slyším. Dej to, mě mrzí. přesně tohle je to, Niko, tak čau. Kámo, to je stejně jako čerstvý deadline a prostě do mě narazí. On spadl. Jo, teď sletěl. Počkej, jako se o mě zabil, jo. Kámo, si děláš prd... Hello. Čus. Majne, já tě tak nenávidím! Ale já jsem ten checkpoint dostal. Aha, cože, o mě... Majne, já tě tak nenávidím! Hej, no tak nenávidím, já jsem narazil kvůli tomu. Fejku! On do mě narazí. Počkej, o mě nenávidí. Ale takže jak se domluvíme? Jsem z toho fejka. Kdo p***, vole! O čo fejku, jak se máš? Tohle mapa zničí naše přátelství. To je materiál, ty vole. Už mi název pro video. Čekanujeme, Niko. Omylem. Čekanujeme omylem, Niko. Vítr v depresích. Největší fejku v rage. Největší rage natočený na kameře. Ne, kdo tady padá? Já se přepad. Dobrý. O, ne, co je zase tady to? Proč mám to samý?
Kámo, dobrý. O, ne. Dobrý. Fejku, co děláš? Zhoď ho, schoď ho, schoď ho. No, to, co je? No jak, počkej, jak, vol. Jak to del? Nice. Počkej. Jak spadl jedinci. Niko spadl taky. Já jsem Niko spadl taky. Co tady to je? Kamu, oh, yes. Budu brečet. Ok, tak breč. Chci to slyšet. Natoč se na kameru. Apa. Oh, kaktus. Oh, ne. Kaktus prostě prst. Mě zabil kaktus. Chcípo. Kamaráde. Ne. Ne. Kamo. Čau, já tady asi někoho dneska zabiju. Kamo, tak to byl skill 3000 tečko. Nevím, jak jsem to tečkom zachránil, jak jsem se já tečkom zachránil. Fejku. Ne. Co jsem dodával? To je po druhý, co jsem zase s tím stejným autem. Ne. Já jsem zase spadl, ty vole. Tak kdo tady byl pode mnou? Ne, mám dlouhý respawn. Já bych se tam chtěl taky rád dostat. Fejku. Kdo? Je to respawn. Ne! Total. Tak seš ty č... Je to jenom hra, hoši. Jo, je to jenom hra, fejku. Je to jenom hra. Mámu, vole. Já ty což chodím. Buď rád, že jsem tě... Na milky. Že jsem tě schodil na začátku. No nic, tak si to užijte. Aha, ne. Tryhard, to je tryhard. Ale Niko, pojď, máš tam hezky majina. Mě to nejede. No, nám taky moc ne. O. Autobus? O? My jsme vlastně s Fakem na stejném checkpointu, jo? Kam jedeš, Fakeu? Kamu, mně se to klouže. Kamo, schoď prosím tě, Majna. Jak ho mám schodit tímhle autem? Jo, toho schodíš. Co má? Normálně. Kdyby si viděl, co mám, tak nebudeš říkat normálně. Kdyby si mě viděl? Hej, Niko, schoď Fakea, jo, Niko, schoď mě, schoď mě. Kdo to je? Je, moc spadl. Dobrý, no. Vidíš, nejde to. Musím se víc snažit. Jo, je to možný. Je, on zase spadl. Jeď, dětku! Wow. O Niko, ty seš mrtvej. A prosím tě. Kamu? Oni nejsou tak rychlí. Fake se tam točí. Točí. Majene, čekej. Na co? Počkej tam, počkej. Počkáme na tom místě. Počkej tam. Jo? Musím se dostat tady slejt, počkej, ne. To prdele, já mám autobus. Já si myslím, to tušil. Fejka zabij, jo, jo, Fejka má šanci Fejka zabít, on je za ním. O, já tu stojím. Jsi měl zastavit. Ne. Of, jo, Majnik, co jde, jo, já tím si dáš. Dělej, Majnik, co jde, ti. Ne. No nic, jedu po druhé s autobusem. Ne, on to přestal. Fejku. Prosím, dělej, vem to! Ne, mám buginu. Kámo, tak ten máš štěstí. Ne, dobrý mám. Kámo. To není štěstí, to byl skill. A, ah, Niko, čus. Nazdar. Dík kámo. Za boost. Proč musím mít skuter? A, čus. On tě podletěl. Monopodě. Tak už, teďka mám auto, kterým vás všechny rozdrtím. Kde to je? Posledního. Musíš rychle, jinak dostaneš DNF a jinak se jde. Jejo. Ne. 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 Domluvíme se. Oši. Domluvili se. 22 jedu. Ne. 23? 23 říkal fake. 23? Jo, tak ale to je. Ale 22 jako 22. Ne. Počkat 22? To bude až za 2 hodiny fake. Tak jo, tak to vyšlo. Ne. Majnek, sorry. Finish line! Ajeje, dobrý no, to musím se tam jako skákat. Mo, já potřebuju tam dojet. Hej, to stíhám, v pohodě. A, ale, kdo tady je? Nestíháš to prej. Hovado. Ty jsi takový hovado, ty vole. Aspoň nejsem jediný, koho to vcaralo.
Za to DNFko to stálo, to stražení Nika na konci. Fejko, ale ty jsi říkal, že za 2 hodiny, hej? Tak co děláš? Jo, Fejko, jsi to porušil. To porušil. No, vyhoďte ho. Já jsem zvědavý, kolik jsem... Já jsem prohrál 12. Minus 12.